Takže čau lidi, tady Bobík. Jsem nový youtuber, budu natáčet Fortnite videa a Roblox fakt nikdy nebudu natáčet. A v dnešním videu si zkusím dát v rankedech Battle Royale Gold 2 nebo Gold 3 rank. Mám zatím Gold 1. A prvně jsem to zkusil teď v solech. Ale jestli umřu hned na začátku, tak vám říkám, že já půjdu hrát teda, protože za mě teda jsou nejlepší, protože když hrajete dua, tak můžete chytnout totálního slabého hráče a když hrajete tria, tak tam můžete mít i špatného hráče, i dobrého. Já teď zkusím padnout, kam bych padnul? Semka. Jestli se vám tohle video bude líbit, zanechte like, odběr. Byl bych hodně rád, kdybyste mi dali odběr, protože jsem nový youtuber a fakt bych si to přál. Jen sem padá miliarda lidí. Kam to nedám. Já to otáčím na benzínku. A tam jdou taky! Promiňte, když budu řvát. Já jako nejsem sprostej, jen prostě řvu, když se naštvu. A já ještě normálně bývám. Oh no. Já jsem cápka. Co to tam je? Aha, to vypadá z dálky jak... Když si umřu hned na začátku, já vám říkám, že já se zblázním. Tady byl někde cápek. Dead. Nice. Prosím, healej. Nice. Stačí. Nechápu, jak mě nemohl zabít, protože mi ještě šel dozad. To musel být špatný hráč. A já se teď bojím tam zase jít, jestli tady nebude zase nějaký camper blbý. Nice. No tak tady nic není. Tak tady. Říkám, tak kde je ta čestka? Wow. Já fakt. Když tak můžete říct v průběhu videa, jestli si myslíte, že jsem dobrý nebo špatný. Za mě jsem špatný, ale prostě řekněte si to sami. 100 pro komentáře budou vypnuté, protože neumím je zapnout. Já jsem si někdy vytvořil nějaký kanál, jsem tam udělal na 10sekundové video, abych věděl, jak to funguje. A tak no. Tady je cápek, který odjel. Ok, jestli budu fightu, tak se vám ozvu. Zatím, čau. Tak právě jsem zabil týpka, je tady další. A se bojím. Jo, jestli se chcete zeptat, na čem hraju na PlayStation 4. Jestli mi někdo půjde dozad, tak se zabiju. Myslím to smrtelně vážně. Ale nechápu, proč jsem tady viděl cápka s jackpackem. Jako tady byl ten, kterého jsem zabila, ale ještě někde tady byl jeden. A ten šel po mně. Nevím proč. Na tohle boxně proč musí být tenhle scope. Proč? Lidi.
Máme tady fajty další. Viděl jsem tady. Kam se budu? Jo, vidím ho tady. Nice, 59. Tak ten je na hit. Nevím, jak to, že... Já teď nevím, jestli to byl bot, protože měl gold 1. Nevím, zajímavý. Tady natěžím tohle. Nice, shockwavy. Dobré na utíkání. Dělám si srandu. Jako utíkám, ale jen když musím. Tady kam není ani prostě auto. Ach jo. Tak lidi, mám tady jednoho cápka. Yikes. Haha, kam tak ten to nečekal. Chudák. Cápek, je mi ho docela dost líto. Teď si uvědomuji, co jsem to za zrůdu. Kámo, já chci Vicky. Se potřebuji nahýlovat. Jestli se ptáte, proč se stejno bez ta věla, to vždycky já vždycky na to zapomínám. Tak, dobré. Jestli se vám zatím tohle video prostě líbí, tak dejte prosím like aspoň. Fakt bych si to moc přál. Doufám, že za rok nebudu mít jednoho odběratele, to bych byl až moc smutný. Tak semka nejdu. Tam byly takové tak velké stavby, že to bych nepřežil ani jednu sekundu bych tam nepřežil. Tady nic není škoda. Lidi, jsou tady fajty. Nevím, jestli je vidíte, ale já jo. Je to risk, že umřu, ale je to taky možná je aj, že vyhraju, že prohraju a může se stát úplně cokoliv. Promiňte, že tak kempím, jo, ale já stavět fakt neumím. Promiňte, že jsem tak ticho, ale já se musím soustředit. Že bych to risknul. Oh no! Shit. Yikes. Nice, 70. Kamal, to jsou fucking tryhardeři, kámo, který sedí u počítače a ani nejdou na záchod. No, kokos, co říkám? No, to je sranda, co, cávku?
Moc veliká sranda. Moc si to užívám. Fakt si to moc užívám. Dobré. Kamo, já to nedávám. Tohle video už má 10 minut a 20 sekund. Když tak si to fakt přetočte, protože tohle bude na dlouho. No, bohužel jsem prohrál. Prosím, ať mám gold 2, prosím. No, nemám. Hej, já to nemám rád. Já to fakt nemám rád. Poslední hra, kámo. Poslední hra a mám to. Tak jsem tady zas. Kámo. Čau. Dobré. Wow. Kámo, já se ho zkusím přidat. Is not a co... Jo, haha. GG, Alkana, GG. Kam doufám, že budeme aspoň na nějakým dobrým místě, třeba na 20. místě z... Nevím, třeba 8 kilama. Hej, mně připadá, že ty největší tryhardeři mají ten největší level, nebo ten fakt nejmenší. A můj teammate má ten nejmenší. OK. Doufám, že vidíte na to dobře. Jak přistanu někde, a ještě to zkusím změnit, aby to bylo... Cápej kde? Pryč? A co se stane? No zemře. Já mu kdybych měl mik, bych mu řekl, proč letí někam pryč, než já a další teammate. Aha, tady není česká, ale jen toto. Nice fist. Já to zkusím teda upravit, ať to máte lepší na tu celou obrazovku. Tak. Ještě náboje. Ne, protože tady lidi mají stejný skin jako ten boss a já jdu vždycky na toho bosse a pak vidím, jak Cabek tam dává totální edit kurz. Tady je ta dobrá. OK. Jako lepší než nic, no. Lepší než nic. Já si dám asi ten fizz, protože ten teammate můj se dívá jen na mě to znervozňuje, cápku. GG. Ne, dobré, oni nestřílají po mě. Já čekám, jak se pak otočí a vletí na mě. Je tady cápek někde, kousek. Tady v tom domě bude. Jo, vidím kroky, takže tam je stopro. Jo, vidím je. Tak kam ale toho jinak nedám. Hej. Nemám to rád. Knock. Nice. A nevím, kam letěl ten cápek. Škoda. Pojď, mám zase fizz na potřebu. Ale jo. Takže já si ho dám. Jestli můžu. Kámo, ale to video už má strašně moc minut. Já teď dám veliký střih. Lidi, je to GG.
vás to bylo prostě jen střih a pro mě to bylo 20 minut snad, nebo já nevím. Teď to můj teammate bude muset zvládnout sám, protože šli po mně 30. Jako Gold 2 už mám 100 pro. Ale kdyby to vyhrál můj teammate, tak je borec. Jako on je hodně dobrý, já jsem dal jen 5 kilů. On dal 9. Ale taky, že mi hodně kilů vyžíral. Byly asi z toho 2 jen. Pojď. Nice. Pojď, to dáš. Kam, ale on je najetý docela. No, ne docela, ale je najetý. Pojď. Zatím si to můžete přehrát a nemusíte se na tohle dívat, jak bude to hrát. Můžete si to trošku posunout. Pojď. Jako dali jsme libové kily. Chytrý, chytrý. Pojď. Aspoň toho, yes. Pěkně. Pozor, pozor. Co, kámo? Chudák. Mě je ho líto strašně. Pojď, to dáš. Ti věřím. Prosím. Jako si se ptáte, proč jsem tak nahypený, jako aby dal viny. Já už jsem jako několik vinů dal, jo, ale zdá se mi, že v Battle Royale jsem dal jen jeden win nebo 2 a normálně mám aspoň nějakých třeba 30, 40. Jo, to je ten otravný cápek s tím autem. Ten jen ujíždí a ujíždí. Teď ve Fortniteu svítí slunko a u nás už nesvítí sluníčko. Kamo, pojď. Kamo, já už natáčím strašně dlouho. Lidi, 1v1. A kartička moje je pryč. Yes! Kámo, pěkně. Takže jestli se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr. Jestli dáte ten odběr, tak dejte i zvoneček. Víte to? Zvoneček, zvoneček. Jestli se ptáte, jestli ukazoval jsem takhle prostě ukazováčkem. A dívejte, co budu mít Gold 2, kolik procent? Jo, mám i Gold 3. Ty kokos, tak to jsem nečekal. No, takže jestli se vám tohle líbilo, jo, já fakt umím dobře mluvit. Jestli se vám tohle video líbilo, zanechte, já jsem to vlastně říkal. No, prostě čusté.